Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze City Skylines. Minule jsme se tady prali s tím kruháčem, jak nám nešlo udělat silnici, tak jsem udělal takovouhle silnici zde. Napojil jsem to tady, ano, na tohle, což jako není úplně jakože blbý. No a když se podíváme teď na ten kruháč, tak to jde, jako, tak mi to vysvětlete. Proč to předtím nešlo a proč to teďka jde? Co to je za... Katastrofa. Takže ale aspoň, že to jde. I když jako opravdu by mě něco takového nenapadlo. A tady to ještě teda takhle spojíme hezky. Tak, tady je to moc blízko, ale co se dá dělat? Musíme odstranit ty světla rychle. Tak, no. Chtěl by to teďka teda udělat víc tady, ale tak necháme to tak, jak to je. No, nebo možná ne, nenecháme. Necháme to takhle. A uvidíme. Počkejte, vyzkoušíme. A bylo tohle, ne? Tady to chci takhle ve prostřed. Sky. To je tak prostředek, zhruba, ne, co? Tak. To by jako docela i šlo, hele, ne, co? Jo, já myslím, že jo, to není špatný. To není vůbec špatný, odstraníme zase semafory. No, v komentářích se byla poptávka o pojmenování nějakého zeleného baráku v první plíci. Můžeš mi říct, který ten zelený barák to byl? Jediný ten komentář byl, pojmenuj zelený barák v první plíci Green Ghost. Tak jestliže budeme brát tohle jako první plíci, tak zelený barák... Tady jsou jenom obchody, jo. Tady nejsou jako žádný domy a tak jako na bydlení. Tohle to je docela jako zelený. Ale teda jako nevím, jestli jsi to myslel zrovna tohle. Nebo... Který... Ani nevím, jako jestli jsi to myslel na začátku. To mohlo být třeba tenhle barák. Jo, ten je zelený úplně. A nebo jestli jsi bral tohle jako první plíci, protože jsi na to koukal z téhle strany. Tady je taky zelených baráků pár. A je ti asi jako jedno, jestli jako který zelený barák to bude. Tím si tak jako úplně nejsem jistý, takže zkus to prosím do příště nějak specifikovat. A tyjo, tady lidi. A pojmenujem to. Není vůbec sebe menší problém. Hele, tady to bude chtít udělat autobusovou zastávku někde tady v téhle části, protože tady chodí strašně moc lidí přes přechody. A strašně moc lidí tady chodí pěšky. Takže to bude chtít nějakým způsobem vylepšit, kolik jede lidí. 12 lidí tady jede, no to je opravdu skvělý. A... Už se nám rozednívá. Ale říkám si, autobus by to chtělo teda až v momentě, kdy tady postavíme tohlensto. A jo. My tady totiž budeme stavět, ne, to ještě možná necháme takhle, tak, a až teďka to dáme dolů, tak. Tak. A šup nahoru. Tak. Haha. A jsme zase venku. Máme tady zase... máme tady zase něco. Postavíme tady nějaký kruháč. Malej bude stačit. Že jo? Tak jako vždycky. Možná tady nepostavíme tak dlouhou tou
tu silnici, to je zase asi zbytečný. Tak. Tak, no výborně, to je výborný. A tohle je jako úplně plánovaný, jo, takže vůbec nějak netuším, jak tohle to dopadne. A co kdybychom tady udělali jako nějakou větší takhle třídu? Kdybychom tady udělali tohle. Tak. Mohli bychom to teda navázat zase na kruháč tady. Ale mohli bychom to tohle zbourat, protože to je takové... To nešlo úplně, kde to máme, tady to máme. Tak, zase sploštil úplně, to je rozdý. A je příšerný, jak se to sploští vždycky. Tak, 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 tak. A bychom to mohli začít vést, když to nejde úplně rovně dát, ta silnice. Ale nejde to ani, když si dáme jako rovnou. Ne. To nejde. Takže... Musíme nějak zahnout asi. To zahneme, co se dá dělat. Dáme takhle. Tady by to možná chtělo... Lehce. Více. Ne, to je moc. To je moc. Chci tak jako víc přirozeně to zahnout. Což není ono úplně. Tak. A lepší. Není to lepší, furt je to stejný. To je takový větší oblouk. To je moc dlouhý oblouk. Necháme to bejt. Nebudeme to hrotit. Jenom to tady ještě lehce takhle. Ne, to je zase moc. Ale víte co, se s tím tady moc seru. Moc se s tím seru. Kašlu na to. Kašlem na to. Nebudeme se s tím tady pitvat. Tak uděláme tady takový hezký uličky a cestičky. Tak, tak, tak. Teoreticky pak ten kruháč by se dal ještě někam navázat. Tohle to spíš vypadá blbě. Mě to prostě nedá, no. Za to nemůžu. Za to nemůžu! Že mi to nedá. Tak. Tak. No. Tak. A teoreticky bychom to mohli nějak... Ne, to je takové blbé. Co to... Tady by... Já ještě jako úplně nevím, co tady bude. A je právě to, že jako úplně nemám tušení, co bychom tady postavili, asi zase nějakou obytnou, tak zase nějaký jako obchody a takovýhle věci. Tady bychom teda mohli udělat ještě... Jo, tady to samozřejmě nejde, takže to uděláme takhle. Tady bychom mohli udělat opět další podjezd. Tak, aby to bylo jako spojený z obou stran, aby ty lidi měli příjezd. Tak, pak to bude muset nějakým způsobem tady odizolovat od toho příšerného, od té příšerné dálnice.
zastavíme s takhle stromama a pak tam postavíme, jak tam budeme stavit ty baráčky, tak ono se to nějak protřídí. Tak. Dobrý. Tady začneme něco pak stavět, ještě uvidíme co. A tady bychom měli začít stavět asi hned. Protože to je zatím takový jako všechno plánování, ale nic se nestaví. Tak, no tady bude asi možná potřeba, já nevím, udělat policejní stanice. Policejní stanice vypadá, že v pohodě. Hasiči vypadá, že v pohodě. Záchranka vypadá, že v pohodě. Tak asi ne. Jenom tam uděláme teda vodu. To jsem měl udělat jinak, to nevadí, uděláme takhle. Jenom tam uděláme takhle vodu. Tady případně nějaký most, k čemu, nevím, asi ne, zbytečný. Takže to tam dělat nebudeme. A bydleníčko by tady bylo, ale chtěl jsem tady postavit, že vlastně jako nějaký nákupní centrum. Protože stejně nemáme teďka na... Nemůžeme stavět baráky. Kam to postavíme? Semhle? Proč ne? Tady postavíme... Nepostavíme, ale ten postavíme tady. Tak, tady budou nákupní centra. Chybí nám elektřina, no to nám chybí, to je fakt. Musíme zavést... Tohle. Zavedeme takhle aspoň, provizorně zatím. A... No. Jak to tady... Vykoumáme, jak to tady postavíme. Budeme stavit takhle asi. Bude zase ta celá třída, bude v podstatě nákupní zóna. Uvidím, jestli vůbec tam postavíme nějaký baráky, že jo? To je taky to. Jestli tam vůbec postavíme nějaký obytný baráky a podobné záležitosti. Z začátku jsem si myslel, jako, že bychom mohli, ale teď si říkám, že možná jako asi ne. Uvidíme. Celkově bychom tam mohli postavit ještě nějaký další ty unique buildings, co? Tady fontána života a smrti. Doprostřed se nevejde, no to nevadí, tak ji postavíme třeba sem. Krása, nádhera. Celkově to tady zastavíme. Co to je tohle? To je fantastická fontána. Ale fontány už tady máme. Kasíno. Tohle to je moderní muzeum. Kasíno máme. Expocentrum. Nejvyšší budova. Hele, expocentrum se nám... Bychom museli postavit někam sem, to ne. To je taky takový hnus docela. Operu nevím. Operu asi ne úplně. Transportní věž, Transport Tower. To je vysoká kancelářská budova. A pro dopravní společnosti. Potřeba pro výstavbu vesmírného výtahu. No. To nevím, to dáme někam. Sem bychom to třeba... Uvidíme. Necháme si tam místo a uvidíme. Socha bohatství by mohla být tady, mohly by tady být takhle, fontána života a smrti a socha bohatství, tady máme obě takhle, hezky, u nákupního tady centra Saturn. To je fajn, oni tam začnou nakupovat.
Kam to ještě všechno tady... Já mám takový nákupák, tak všechno to tady hezky zastavíme. Otázka je, co kolem toho kruháče, uvidíme, co tam vybudujeme. A se to mohli zrychlit hlavně, protože v noci hlavně bychom to mohli zrychlit, ta noc mě nebaví ani tak. Hezky se na tu noc kouká, ale těžko se v ní něco dělá. No. Uvidíme, jak se to tady chytne zatím. No, zatím máme teda dost velkou poptávku po těch obchodech, no tak to asi bude muset... Budeme to muset celý vystavět. Budeme to muset celý vystavět. Ne, to jsem nechtěl, tak. Tady bychom mohli udělat nějaký kanceláře asi, ne? Tak, po těch kancelářích je taky velká poptávka. Dáme to takhle. Tak, pak jim tam dáme nějaký parky, nahodíme tam i nějakou veřejnou dopravu, to asi určitě. Možná bychom tam mohli prodloužit i metro, co? Konečně. Takhle někam. By jen bylo špatný. Tyjo, tady by se ještě hodil kruháč, nebo hodil, no. Vypadal by tam dobře, jako. Bylo by to aspoň takový symetrický. Ale asi ne, asi ho tam. No, i když možná to vypadá, že časem tam bude potřeba. Časem tam možná bude potřeba, tak ho tam možná i dáme. No, uvidíme, uvidíme, uvidíme. No dobře, zatím to vypadá celkem OK, celkem jakože tady jsem spíš mohl udělat nějaký pořádný ulice. Nějaký pořádný silnice jsem tam mohl udělat, to by bylo asi lepší. Zvedá se nám poptávka po bydlení? Nezvedá. Zvedá se nám stále poptávka po kancelářích a po obchodech, no. To je teda dobrý. Tak, půjdeme stavit dál, no, kanceláře, obchody. Já jsem jako pro, mě to zase tak nevadí. Tak. Tady ještě bychom, kam bychom tady mohli dát? Ať dáme kanceláře kolem toho, ať... Proč ne, že jo? Proč ne? Mohli bychom ještě... Co by tady tak mohlo být? A nějaký ten barák by se tady možná hodil i tak trošku dál jako od toho. Řekněme tady. Takhle dva baráky tady. A dva baráky tady. To hezky tak nějak jako... Namícháme. To není úplně prázdný. Blížíme se teda k tomu našemu milníku 24,5 tisíce. To jako už se blížíme. Kolik 26 tisíc to? No. Chtěl by to rychleji, chtěl by to přidat, ale máme strašně málo lidí. Zase poptávka po bydlení je strašně malá. Zase hrozně malá, tak já nevím. Co s tím? Stavíme pár baráků vždycky a ono nic, jo. Jak tady... Ta čtvrť je pěkná, to jsme hezky tady tak nějak jako... Dodělali, vymysleli, dostavěli, trošku vyšperkovali. Jak je to tady s těma lidma? 34% dospělých, 21% seniorů. To tmavý, to jsou převážně seniori, jo. Tak ty bydlej tady, na sídlišti.
tady různě takhle v těch barácích. Tady trošku. Tady. Tady vůbec. Tady na starém městě lehce. A tady vůbec. Tady vůbec. Tady bydlej dospělí a rodiny. Tady nebydlí žádný starý člověk. Au. Nebo jako převážně. Oni tam mostly, takže převážně. Což je zajímavý. Což je fakt zajímavý. Jak to tady vypadá, jsme to vůbec dneska neskontrolovali. Vůbec jsme si tady na to dneska nepodívali. Autobusy frčej, vlaky frčej, všechno to frčí. 81 lidí. Žlutá linka, kolik má? 65 lidí, 32 nastoupilo. Tady samozřejmě plno zase, ty zelený autobusy jsou stále plný. Tady ten podjezd šílený, se tady postavili, tady funguje nějak, nebo spíš to jako využívají to, což je fajn, aspoň se necpou na ten kruháč, ten kruháč je teda jako příšerný, no, nevím. Ten musíme nějak tady přestavit pomocí pak tělen z těch šíleností, co jsem si stáhl, protože jsem si to pokoušel postavit sám a to jako nedopadlo dobře. To jako vůbec nedopadlo dobře. Jo, něco takovýhle jsem tam chtěl postavit. To by se tam hodilo, jo. Přesně takhle. Takhle by se to tam hodilo. Problém je, že tady nahoře, tady máme tři cesty, že jo. Tady jedna, druhá a třetí. A tady to navazuje jenom na dvě cesty. Tady vlastně, a to pokračuje vlastně pod tím. Tam se to nějak zužuje do jedný dokonce. Taky zvláštní, kdybychom tam potom zbourali a postavili vlastní asi něco z toho. Jo, ale ty boční, aha, ty boční jedou na ten kruháč, jasně. No tak to by bylo, tyhle, ty, no, to nějak uděláme, to nějak vykoumáme. Ono to půjde, co tady naše zemědělství, tady jedou po kruháči. Nákleďáky pomalu. No, funguje to nějak, ale funguje to, jede to, tak to je dobrý. Tady je doprava teda fakt hrozná. Taky zasekaná. Ty kruháče, oni mají dost jako taky svou kapacitu, takže časem prostě skončí a člověk to musí nějak to musí řešit, aby to vůbec fungovalo. No, lehce se nám zvedá poptávka po bydlení. A toho pak budeme muset využít. Já tady začnu stavit zase nějaký kancly. Musíme využít ty poptávky, postavit něco, protože kolik nám to dělá peněz vůbec? Když se podíváme na náš rozpočet, tak opravdu nejvíc příjmů máme tady z toho malého bydlení, jo. Bychom mohli snížit daně, že jo. O procento zase. To bychom mohli snížit. I to zase tak nezabije, si myslím, co? Protože příjem mám slušnej. Procento snížíme daně. Zadavej, kolik to? 35 tisíc. Bylo skoro 36 tisíc. A kolik to klesne? A jak nám moc stoupne poptávka? A jak to kleslo? O tisícovku? O dvě? klesá to. Ale poptávka příliš nestoupá.
To už se to zastavilo, ten pokles. Takže zhruba 4 tisíce nám to, o 4 tisíce nám to kleslo. No. A jako máme vůbec nezaměstnanost a tyhle ty věci? Ta vůbec, ne, na těchto těch hrách to je úplně přesně to nejdůležitější, najít takový to vyvážený 6% nezaměstnanost, to je docela dost, ale to je docela dost. Najít ten vyvážený poměr těch staveb, aby člověk dokázal pořádně zhodnotit tu poptávku, nabídku, aby člověk dokázal na to reagovat, aby to dokázal zpracovat tak, jak má. Tyjo, tady je plná zastávka lidí. Tady hoří, teď jsme tady postavili kancelář a už tady hoří. A aby tu poptávku, nabídku udržel, ten autobus se otočil a jel zpátky. What the fuck? On je zmatený asi nějaký. Proč je tu dima? Počkej. Přijede tu dima. Oni to berou všechny ty modrý busy. A kdo? No aspoň to bere tenhle hnědej, ale... No proto. Oni možná tam nejeli, že tam hořelo. To bude asi tím, no. Hele, ty bláho, 26, 27 minut, no tyjo. Podíváme se tady, jak nám tady fungují ty autobusy, co jsme postavili minule. Páha jeho, to je zase zastávek. Co je noc? Noc je. Mhm. Budeme muset posílit naši linku. Ale zastav to trošku. Bus, hnědej. Kolik já jsem vůbec poslal? 9, že jo? 10. To zvedneme na 12 asi, co? Zvedneme to na 12, 9 je zastávek, 12 busů. To nám tady vyjedou další dva autobusy. Nevím, jestli to pomůže. No, podíváme se, kolik stojí vůbec lidí na těch zastávkách. To je taky důležitá informace. Ježiš, to mě štve. Tak. 140, 205, 259. Tady jsou mraky lidí. Tak to ne, to nebudou dva autobusy stačit ani zdaleka. To byla dobrá, ale to je dobrá stanice. Nebo spíš dobrá linka. Tak. Kolik jsem jich přidal, kde to je? Tady to je vidět. 14, 15, 16. 16 autobusů. Kde to máme, to depo? Tady máme depo. 16 autobusů. Vyjíždí z depa. No 16 ne, 4 nový teda spíš. Posílí tu naši hnědou linku pokakanou a s tím se s váma rozloučím. Tady máme nové nákupní centrum plné v parku, soch a fontán. Lidi budou moc navštěvovat. Tady to bude muset nějak propojit celý hezky. Tady bude park takový, možná to tady necháme takhle volně. Tady jenom zastavíme nějakýma obchodama, kancelářema nebo něčím takovým a necháme tady ještě tady třeba taky uděláme promenádu nějakou u vody, zase to prodloužíme celý tohle, to postavíme další tohle ty vyžití tohle, to tady toho je málo teda, to mi přišlo, že toho nepřidali za stolik, bych pravdu řekl, ale jo, bude to fungovat. Bydlení, chce to víc lidí, máme 24,5 tisíce, jsme na nule, nějak jsme se zase zasekli, tak to musíme trošku rozjet, asi vystavit nový oblasti. Tady jsem vystavil, tady by se to mohlo, tady uděláme další obytnou oblast a snad to zase poroste a my dosáhneme konečně milníků 26 tisíc obyvatel a postavíme si třeba přístav. Tak jo, já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines a my se uvidíme zase někdy příště. Tak, čau.